Dobrý den, žáci. Vítá vás u další lekce fyziky z domova. Než si povíme, co budeme dnes dělat, tak si prvně zopakujeme to, co už známe. Takže víme, že pokud uděláme do láhve s vodou díru, tak z ní začne vytékat voda. Z našich předchozích lekcí bychom správně měli vědět to, že je to způsobeno tím, že na vodu působí gravitace a proto v ní vzniká tlak. A protože je to tlak v kapalině, tak jej nazýváme hydrostatický, se z latinského slova hydro pro vodu. A právě tímto hydrostatickým tlakem se budeme v dnešní lekci zabývat. Pokud jste se někdy potápěli v bazénu, tak už určitě víte, že čím hloub se v bazénu potopíme, tím větší tlak vody na nás působí. Z toho tedy můžeme správně vyvodit, že velikost hydrostatického tlaku závisí na hloubce, neboli vzdálenosti od hladiny. Pokud jsme v hloubce 1 metru, působí na nás určitě menší tlak, než když jsme v hloubce 5 metrů. Tlak tedy roste s hloubkou. Další věc, která ovlivňuje velikost tlaku, je hustota látky, tedy to, v čem plaveme. Víme, že hustota každé látky je jiná. Například olej je určitě hustší než vzduch, ale zároveň řidší než voda. Další možností, jak ověřit vliv hustoty na tlak, je zodpovězení následující otázky. Všimli jste si někdy rozdílu v tlaku, když jste v přízemí naší školy nebo v nejvyšším patře? Já myslím, že nevšimli. A to je přitom pěkných pár metrů, takže hloubka je to poměrně velká. Vzduch je ale velmi řídký. A aby jsme poznali jeho tlakové účinky, museli bychom například rychle sjet z vysokého kopce. Pak bychom cítili tlak na uši. Takzvaně by nám zalehly bubínky. Takže hydrostatický tlak s rostoucí hloubkou roste. Dvě různé kapaliny mají ve stejné hloubce různé hydrostatické tlaky. Větší tlak je v hustší kapalině. Hydrostatický tlak vypočítáme jako hloubka krát hustota krát gravitační konstanta. Vidíte, ani to nebolelo a máme další lekci za sebou. V příští lekci si povíme, kde všude hydrostatický tlak v běžném životě používáme a kde se s ním tedy můžeme setkat. O některých z těchto možností jste určitě ani nevěděli.